Dobré ráno, lidičky, nebo spíš poledne, protože je 9:40, takže dáme tomu takové ranní dopoledne. No a tady toto bude denní vlog, vlastně silvestrovský vlog. Takže od rána prostě do samotného večera, takže těch záběrů bude několik. Akorát, že nevím, jestli to mám natáčet takto z ruky, anebo přes takovýto selfie stativ, takže spíš asi přes ten selfie stativ, aby to bylo takové lepší, takže se uvidíme už zase za chvilku, úplně zase třeba někde jinde. No, tak jdeme s tadyma pryč. Jinak v dnešním vlogu, tak je. Já musím jít někam na světlo. Tak v dnešním vlogu tak uvidíte samozřejmě mě, pak uvidíte přítelkyni a nejspíš kámoše. Takže asi tak, ale doufám, že tento vlog bude stát za to, protože na YouTubeku jsem nevydával dlouho nic, za to fakt dlouho. Takže doufám, že to bude aspoň trošku cool a když se to povede, jo, tak natočím nějaký záběr i na outdoorovou kameru, takže si myslím, že by ty záběry mohly být dobré, ale hlavně ale hlavně celkový silvestrovský vlog, takže tak. No a já si jdu teďka podělat nějaké svoje věci a pak se zase uvidíme tady u kamerky. No, takže ráno jsem si dal takové té klasické ranní rutiny. Teď si jdu, no i když to nebude na to zrovna dvakrát dobrý nápad, ale teď si půjdu balit, zapálit si a pak vůbec nevím. Takže zbytek, ty brdě mě se chce po ránu strašně brekat, i když jsem se třeba nenapil žádné šťávy, to je hruza. No ale pak se uvidí, co budeme dělat. Ježišmarja. Tak jo. A pak se uvidí, co budeme dál dělat, ale určitě to bude. Se zbudila ze snu a zjistila, že je to real, ale v pohodě. No, každopádně pak teda po nějaké té chvilce uvidíme, co dál. Akorát přítelkyně zrovna říkala, že prý vypadá jako čarodějnice s těma vlasama, tak jsem mi řekl, že se zbudila ze snu a zjistila, že je to real. Ale tak jako v pohodě, no. A jo, a dneska očekávajte po velmi dlouhé době, neměl jsem to na žádném záběru, tak normální ty svisle copánky, že budu mít, že se mi. Co? Co mi na to řekneš? Co mi na to řekneš, to? Co mi? Nic? To zase nic. No, takže, ale jo, udělala na mě, udělala úplně celá z lásky. Takže, budou normálně svěsené, akorát, že si je pak na všechny do gumičky, bude to nevím, stop. Takže se, možná máte na co těšit, no. A takže já si jdu zapálit do balici, a zbytek uvidíme. No. Takže teda ubalené mám. Tak si teda zapálíme. Samozřejmě než, že prokouřím celý záběr. To je jako, že fakt ne. Ach jo. Ještě to dělá to kopík. Takže asi tak, no. Říkám, ale co všechno v záběrech bude, netuším, protože tudíž a jelikož na žádný vlog nikdy nemám nic taky stanoho. Čili místo, kde se co bude kde natáčet, prostě to přichází samo. Takže si třeba řeknu, půjdeme ven a bude se prostě točit venku. No a já jdu ven a prostě určím si místo, to, co mi vyhovuje, a natáčí se. Jo, kdybyste mi chtěli psát,
že mám nějaký zasraný rukav, tak ano, mám. A dokonce mám i ten druhý rukav špinavý. Ještě někde? Ne. Z toho důvodu, že tuto bundu mám pouze, když jedu se někam prostě projet na minibajku. Takže si dávám tady tuto bundu, hodně si dávám mikinu a někdy ještě jednu bundu hračí, protože někdy večer bývá fakt zima a než aby jsem si dal mikinu bundu, tak si dám mikinu bundu a pod to tady tuto bundu, protože je mi o něco větší, je mi asi L-ko, nevím, a já mám M-ko, buď je to L-ko, jo, je to L-ko, jo. Takže z toho důvodu, že je jakoby větší, tak si můžu dát jakoby trošku i ty ruce do toho, čili jako přijde mi to pak takové lepší. Jo, jako to si tak sice můžu schovat pod každou bundu, jakoby. Ale díky tomu, že ty rukavy jsou právě že volnější, tak se mi to aspoň zbytečně nedostavuje. Takže asi tak, no. Nic, teďka dáme zase stopku, nebo spíš ukončím, protože na iPhoneu se to stopovat nedá. Ale tak to ukončíme a uvidíme se, co budu natáčet zase doma. Určitě mám v plánu natáčet vlastně, jak se chystá obložený talíř, neboli prostě jak se chystá už na večer, vlastně jak se chystají chlebičky a teda. A na konci tak bude samotné připití a teda a teda a teda. No. Takže já to končím a uvidíme se u něčeho zase doma. Takže teda další kousek do vlogu, teďka zrovna kouřím, ježiši, já se furt dívám na čas, místo aby jsem se díval do čočky, no to je super. No, každopádně teda další kousek do vlogu, dokouřím, půjdu se obléct, pojedu s přítelkyní a s rodičema do Kauflandu, ještě něco málo pokoupit na dnešek. No a pak vám možná dám kousíček do videa, jak frčím na minibajku. No, nebude to někde tady, nepojedu na max, ale bude to u baráku, takže pojedu s rozumem, takže asi tak. Tak je tu další kousek z vlogu. Už jsme přijeli z obchodu, no a bohužel jsem vám nenatočil to s tím bajkem, protože tudíž a jelikož už se tam trošku začíná smívat. Sice byste něco viděli, ale už se mi moc na něho nechce. No jinak, mám v ruce tady tento top klobouček. Jakože vám se líbit vůbec nemusí, ale prostě za mě je to takový jakože takový prostě jakože jo, jakože jde. Takže ho budu mívat na většině fotek. No a víceméně prostě pohoda, no. Ale teď si to sundám, protože nepotřebuju v tom chodit zbytečně po baráku. A teď se když tak přesuneme do kuchyně, takže otáčím foťák a jdeme do kuchyně. Hej, babče, no. Hej, já točím vlog. Tak ne to. Jo. Já jsem ti měl něco předtím říkala. Jo. Stejně neznám můj YouTube kanál, takže co? Že tam chodí. Na YouTube? Ne. Ne. No tak to nedávej na Insta. Ej, počkej. Na co ti tam dávej klobásu? Aha. Dobře, já dávám klobásu. Hej, babče, hej, jsi ráda? Ano. Tak jo. Je, tak. Já jsem to otočil moc rychle. Jo, jde to vidět líp. Jak užírá. Že jsem si to koupil. Jo? Jo. A za co? Za práci. No a tak to. Ej, tato zamávej.
Zamrzej. To je otec zvaný Sabine. Co? Ej, co se tváříš jako úplně, že odcizena, babšo? Tak jo. A kdyby na IG, tak co? Díže to. A mi se to teďka trošku slabě hýbe? Asi? Ne? Já nevím. Já si to. No ale když jsme u toho, tak já vám zrovna, když tak můžu trošku ukázat byt, ve kterém bydlíme. Takže prostě klasický chodba, že jo? Jo, to je můj pokojíček. No, potom samozřejmě obývák, že jo? Takže televize, skříně, okno, samozřejmě gauč, jo? Nějak, jo. Je to fakt ultramalý stoleček, ale z jednoho důvodu. Protože mamce takový stačí, takže já jsem si vzal ten bývalý, co tu byl, a je mi víceméně úplně k ničemu. Ale mám ho v pokojíku. A pak samozřejmě vánoční stromek, že jo? Nějaké fotky, bla, bla, bla. No a když se přesuneme do mamčiné ložnice, tak postel, že jo? Okno, bla, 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 televize, topení, komoda zase. Postel, ve které spí synovec, no nebo spíš spává. Většinu času spává v posteli. Za mnou je samozřejmě velká skříň se zrcadlem, takže můžete vidět i zadu, super. No a to je asi tak všechno. Svůj pokojík vám ukazovat nebudu, protože tudíž a jedy koš. Mám tam trošku prostě nepořádek, asi tak jako každý kluk. No, nebo tak jako většina z kluků. No ale, je. Já to schválně otočím, anebo ani ne. A ukážu vám, jaké mám psíky třeba. Takže ty to víceméně ukončím a otočím to. Hej, Semu. Semiku. No jo, jo, pojším tenhle, no jo. No a ano, mám dva. Takže, belgický čistokrevný ovčák a labradorka s něčím křížená. Majdi, pojď. Majdi, pojď sem. No zase máš mi čuru, že? No zase máš mi čuru. Ale semi, nežádný. Koš, semiku. No a to jsou prostě hopla, pojď. Ale v pitku. No a to jsou prostě moji trhači, no. Takže asi tak. No a už jsem tady zpátky, já. No jinak můj pokojík moc ukazovat nebudu, to asi tady uklidím, protože teď tu mám fakt celkem nepořádek. Já vím, to se mám čemu chlubit, že? No a když to otočím, tak mě zase můžete vidět v mojím zrcadlem, tentokrát v mojím. No a teď se když to můžeme odebrat zpátky do kuchyně, takže zůstan se mi. No ale ještě, dokud na to myslím, tak vám můžu ukázat jednu věc, doufám, že to mám zapojené, tak nemám. Takže chvilku vydržte. Já to jenom budu muset zapojit, jo. Takže chvilku strpeníčko. Já jsem si to totiž vypojil, protože jsem spal u přítelkyně. A musel jsem si vzít i jednu vidlici, přes kterou jsem si chtěl nabít kameru, a to jsem si samozřejmě nenabil. Tak teďka zasnu. A schválně mi zkuste napsat do komentáře, na co podle vás slouží tady tento ovladač. Ano, je to dálkový ovladač. Na dálkové ovládání, logicky. Já teďka zasnu a ukážu vám, na co to slouží. A když tak, sorry za ten bordel. Takže, oficiální je zhasle, jo? A abyste věřili, tak prostě lup. Tady si dáme třeba červenou, zelenou, modrou, dvojtevé jako white a prostě tak, ale co zbožňuju je třeba toto. Samozřejmě to musím dělat svojí rukou, že jo. No a jinak samozřejmě takto. No a zkrátka řečeno může se to měnit. Takže to můžu, no.
Ať to vidíte, tak to můžu zeslabit, pak to můžu zpátky zesílit na max. No a prostě tak. Jo, nemám to přes celou postel, protože jsem tak trošku jsem se nedíval, teď to vypneme, tak trošku jsem se nedíval totiž na délku té letpásky, takže bohužel, ale každopádně mi to nevadí, je to dobré, barvy to samozřejmě mění, takže za mě je to v pohodě. Tak tady, jo, jinak, na zemi činka, já posiluju. Začal jsem posilovat, činkama na každé té, na každém tom kolu, nevím to totiž, jak se tomu odborně říká, takže na každém tom kolu, tak je 2,5 kg. Což znamená, že dohromady na pravé i levé straně je celkově 10 kg. Plus samozřejmě ta tyč, něco váží, takže dáme tomu plus minus třeba, že to má celkově třeba nějakých 11, 12 kilo. Ale jakože na cvičení je to top. No a teď se odebereme zpátky do kuchyně. Tam je jedna. No, tak asi 60. Jo, je to tady. Jedna, tady. Půl minus prostě. Dačo, nebrokej. 19. Hej, jak si zatvářila, že jak to zkoušíš. Půl. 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 Pojďte s náma teďko na Facebook Radia Kiss. Hej, babče, slyšíš to? No. Máš jít na Facebook Radia Kiss? Ano, běžím. Jo? Už já utíkám. Pojďte. Honem, jdeme, pojď. To mám zaplé. Kdo mě tam hned? Se to tady točí jako láze. Pozdravím ještě. Co? Pozdravím ještě. Jo? Jak si je tam, jo? Takže není sprostej. Že je babčo. Je, co mi se peru za vrchu. Díky tomu světlu se může to trošku třepat, ale v pohodě. Jo, pak že neužírej, jak ti to narve do toho stánu, ty. A mě neužírej, jo? No a teď vám můžu ukázat, co mám na Silvestra. Takže asi to. A nebo ne. Ale mě zajímá, kde mám tu kofolu. Jo, aha. Takže, já vám to zkusím ukázat z této strany. Takže spíš z té zadní strany. Takže, tady mám pakl své pepsiny, nebo je to jenom kofola, tyjo. Já teďka nevím úplně, kdybych věděl, co to je zač, kurňa. Jo, je to pepsikola, takže můj balík kofoly. No a toto jsem měl plné, akorát, že bohužel, že jo, měl jsem chuť, takže toto celé už bylo prázdné, skoro. Až na Red Bulla. Red Bull tu správně nemá co dělat, takže ho dáme bokem. No a toto plato bylo celé. Já jsem si to totiž kupoval jakoby jako karton, ale padlo to celé, nevím, asi zhruba za nějaké 3-4 dny, nevím přesně. No a takže jsem si musel dokoupit aspoň pár, takže celkově mám 4,80. Plus toho Red Bulla. Red Bulla jsem si nekupoval, protože vlastně toho Red Bulla mi kupoval se když přijítal na Vánoce. No spíš do vánočního dárku, tak. Do vánoční taštičky, tak. Měl jsem tam celkově 4 a 3 jsem si už vypil, ale tak jako zbyl mi tu aspoň ten jeden. Takže tak. Ale já to zkusím udělat ještě jinak, já si zkusím ty jablka sundat. No a víčka to má prostě nějaké takové, takže prostě je to prostě pepsina, no.
Když tak si to můžete spočítat, je to na 24 kusů, takže 4, 8, 12, 16, 20, 24. Tak asi tak. A to spodky ty jablka schovám, jestli se mi to neroztrhne. Dobrý. Malem jsem se posral. Nedělám se srandu. Blik. Blik cvank. No a asi tak. Teďka tak ze srandy, z úplné srandy. Jdeme když tak do pokojku na chluku. Teďka z úplné srandy zkusím dát jeden jediný, no, když tak jeden záběr nějaký, ale na stopování, tak přes moji kameru je to něco jakoby digitální zrcadlovka značky Nikon, takže zkusím udělat nějaký záběr přes to. A kdyby se vám ten, kdyby se vám ta kvalita líbila a i ten zvuk, tak mi určitě napište do komentů, protože když jsem venku a fučí, je to katastrofa. Když tam nemám vlastně tu mrtvou kočku, tak je to naprostá katastrofa. Natáčel jsem denní vlog, ve kterém jsem byl já, přítelkyně a kámoš. Už jsem se to chystal, že to zestříhám, ale říkám ne, já si to dřív zkusím poslechnout vlastně přes ten foťák, tak jsem si to pustil a vynat jsem to nemohl, protože i kdybych řval, tak tam půjde furt slyšet furt tam půjde slyšet vítr, takže prostě smůla. Takže to zkusím natočit teď, nějaký záběr, takže to nebude natáčeno z mobilu, ale z toho foťáku. Takže jinak ten foťák mám vlastně v této brašně, takže si to namontuju na tento stativ, vlastně no tak na selfie tyč a ano, drží to v tom, co se divím. Ale v pohodě asi to má být i určené třeba na foťáky a tak. No nic, každopádně jdu to tam dát a uvidíte pár záběrů z foťáku. Takže doufám, že se vám to bude aspoň trošku líbit. Jak kvalita, tak i obraz. Jinak natáčím vlastně tento vlog na Apple iPhone X, takže myslím si, že top. Takže jdeme na ten foťák. Stala se celkem nepříjemná věc. Já jak jsem vám říkal, že budu natáčet teďka na tu zrcadlovku, na ten digitální polozrcadlový foťák. Moment. A budu radši do koupelny, jo? Abych vám to mohl vždy říct. No, tak. Tak jsem si vzpomněl, že já bych to pak neměl jak přetáhnout z počítače pak do mobilu. A jakože já bych to pak dával k někomu do mobilu, třeba k přítelkyni, a pak se to snažil dát víceméně na Messenger z galerie. Nemuselo by to jít, protože hlavně by to bylo velké na megabajty, takže jako asi smoliček, takže všechno se obtočí na iPhone, takže tak. Takže to zase otáčím a těch záběrů prostě bude dost. A možná, když se mi zachce, tak vám ukážu tu jízdu na tom bajku, ale to je jenom možná. Jaha, se máme potrat. No a už toho máme prostě tolik. A já vám to ještě přihlížím do pěkně zblízka. Jo, ty máš tady bez té papriky, jo? Je zblízečka. Vnímáš? Já bez papriky, a zase zve po mně. Nedělá nic jiného. No, že poslouchat. Je, já mám poslouchat. No, co ho říkáš? A ty poslouchat, ještě poslouchat? No, je to jo. No a toto mám teprve já, tak si budeš žranice. Ne, vlastně bez té fabriky, ne? Vy tak málo vodka. Jak tak málo? No, protože vy máte toho... No jakože jo, ale já zbouchám tak dva. Jo, vlastně my nemáme asi víc té veči, že? Máme ještě veci, ale vítra je tam jiné nějakou, víte, si třeba něčem dát. Tak jo, tak jo. Nebo pozici, nebo já nevím. Jo, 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 jo.
A ještě zbývá, počkej. No, tři čtvrtě na pět, takže dáme, že 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 6 a 4 hodiny, že? Ještě se zaplepu. Jo, já umím asi počítat, no. Já se podívám přesný čas. Čekou půlnoci a je 3 čtvrtě na 6, skoro. Na 5. Chceš hrát náš hudební píš nebo ne, Lado? Jo? Jo? Tak ti to půjde. Takže musíš rozpoznat písničku, kterou ti Aleš teď pustí. Zkud si to nejsou a je to pospátku. Snaž se. Pustí za 7 hodin asi 15 minut. No, že všechno říká, ne? To je jo. No. Takže co? Cože to je? Cože to je? Skútr! Skútr! Zítě, zkus to ještě jednou, Lado. Já vím, že chci... Ale teďka, co jsem se rozhodl... Jo, moment. Takže když jsem to vlastně nedal na tu... Jo, mimochodem, odnášel jsem jen tak... Popelnice zpátky prostě do... Prostě do chlívečka. Nebo prostě chlív, prostě do... Zkrátka prostě na své místo. No jenom, že to jsem natáčel na foťák a ne na telefon, protože kdybych to natáčel na mobil, tak to je všechno úplně nádherně vidět, ale bohužel no. Jinak, já to zase obrátím. Jen tak by the way jsem říkal, že tento rok bude úplně na hovno. Z toho důvodu vlastně, že... jestli to víte, nesmí se pouštět pyrotechnika. Jakože cože? Fakt se nebude moct pouštět žádná pyrotechnika. Smutný. Smutný, protože je to opětovně úplně kretenské vládní nařízení, protože prej by se to víc šířilo, ten covid, tím vypouštěním těch hrachejtlí, což je podle mě úplná kravina, protože je to prostě normální, jenom hloupá chřipka. A oni z toho dělají velké halo. Prostě... No, to je úplně fuk. Každopádně jdeme dělat užitečnější věc a to je to, že si jdeme zapálit. Takže si jdeme zapálit. Tak, a to když tak nechám tu chvilku, než si upalím, no tak to mě zajímá fakt jak tyjo. Na zemi to nechat nemůžu, no tak je papuč. Tu činku jsem asi ukazoval, že vlastně na kameru, a jestli ne, tak ji ukážu znovu. No. Vzhledem k tomu, že si to budu muset nějak upravit. Zkusíme. Ne, to bude ještě špatné. To bude pořád špatné a musím si to... Ne. Možná... Ježíš, to je blbý nápad. Prosím tě, na, ale je to někam úplně bokem, protože... Tam, no tak tam, tam je to fakt super, že jo? Tak to bylo vždycky. No, tak tam to vždycky nebylo, protože vždycky to bylo... Tady já to úplně jedno. Tak, já si to teda otočím na sebe. I když to tak... Ej, mi se to zase kouslo od rád. Ej, doprčit s tou taškou. Sorry lidi, sorry lidi. Takže si balneme. Už jsi schlopat? To je co? Aha. Smutný, musí se rozdělat můj tabák. Smutný! Zavím se tím, ty debile. Ej, ten můj čokl. Tento čokl, to je takový retard. Ej, prostě, ať je to cokoliv, i kdyby to byla metrová kost, ona to normálně spolkne, zhltne. Ne, že rozkouše a pak spolkne, ona to spolkne prostě celé. Ne, to aj sem. Jo, sem je...
do toho víc v klidu, ona ne, ona... Ne, ne, ne. Věř tomu, že když... Věřím tomu, že jsou to víceméně 2 roky moji psi. Majla už je nějaký zhruba 4-5 let se mnou a sem bude 2. rok. Ne, Majla je 100% jiný. Jo. No lidi, to je úplně jedno, prostě vím, jak psí. To je jedno. Protože teďka... Protože se někdy, když Majla už má 2 zrny, tak popije. Někdy, někdy. Nic. A my se uvidíme až venku, jak si zapálím. Takže pokud se dívají děti, což je asi těžko, budu balit sobě. Dík. Tak, aby to nebylo něco jakoby podporování, tak to zrovna můžete přesunout třeba o 3-4 minuty dál a o tom. A nebo se vůbec na toto video ani nedívat. Každopádně jdu si obalit a uvidíme se venku. Tak cigaro v držce. No tak dovolím. Teď si uvalím, no uvalím. Spíš se obleču. Ale ještě to musím dát nějak, aby mi šla aspoň trošku vidět, že? Ach jo. Sorry. Tak. Já. Bylo tam prostě něco, co tam by nemělo. Zase si to na svátky, takže sorry. Tak asi nějak. No a... Můžeme? Zapíkanem. Tak, momento. No. Teďka by na tom foťáku víceméně nešlo vidět vůbec nic. Ale takže vajku už vidět nejde, už je úplná tma. No aspoň si můžete všimnout, jak to tu máme osvětlené. Přesně tak, autofokus, automatické zaostřování, pecka. No, tak. Já si teda zapálím. Jo. Akorát teda, co bych chtěl říct. Vlastně k té pyrotechnice. Sice většina lidí to bude úplně s prominutím ojebávat. Jo, v tom smyslu, že si tu pyrotechniku stejně koupili a že prostě nějaký ohňostroj stejně někde bude. Jako nevím, jestli je to teďka po 10., po 9. či po 11. Ale vím prostě, že přesně na půlnoc je prostě zákaz. Což WTF? Jako to si mám koupit prskavky a slavit to prskavkama nebo praskajícím a kuličkama WTF prostě. Tak trošku jsem to nepochopil. Někteří zase říkají, že je ten zákaz díky tomu, aby se náhodou nestal prostě nějaký úraz, aby nebyly jakoby přeplněné nemocnice, což je taky hloupost. Protože i kdyby ten nový rok nebyl, někomu se může cokoliv stát. Může si vyvrtnout nohu, jakože ten kotník, zlomit si nohu, narazit si záda, může se nějak ošklivě pořezat, může chytnout, nevím, může třeba skolabovat někdo, jo, a skončí prostě ve špitále. Takže je podle mě úplně jedno, jestli
se jestli se vypustí pár petard o půlnoci, jo, anebo jestli se má někomu něco stát, i když to nikomu samozřejmě nepřeju, nechci to nějak přivolávat, ale jestli se má někomu něco stát a skončit ve špitále. To je prostě to samé, ať je Silvestr nebo ne, tak mě asi chápete. Takže asi tak, nic. Dokouřím a ozvu se, jak budu doma, což je tak během asi 3 minutek. Takže jsem doma, no a vzhledem k tomu, že jsem si řekl, že zkusím nějaké záběry natočit i na moji outdoorovou kameru, tak teďka budete vidět, tak teďka uvidíte teda nějaké záběry z té outdoorové kamery. Akorát, trošku smula, půjde tam vidět datum, čas a všechno. Takže za to se dopředu omlouvám, ale snad se vám ta kvalita bude líbit. A jestli jo, tak mi určitě napište a pohoda. Takže lidi, mám to na té outdoorové kameře, i když tam toho moc nejde vidět, což je celkem zklamání, ale co už. Každopádně, tak je trošku smůla, že jsem si uvědomil, že vlastně, no, půjdeme do kuchyně, do koupelny. Takže bum. Jo, lepší. No, takže, bohužel jsem si blbec uvědomil, že to nemám nabité, takže tam mám jednu čárku, takže pokud se to vyvle, ty brďo, vykoktej se, no spíš vymel se, vyžvíkni se, vyžvajcni se, když to klekne, tak sorry, no a bez vás, teďka jak se dívám, tak už tam nemám ani jednu čárku. No, tak aspoň můžete posoudit z tohoto záběru, jestli je to nějak dobré. Ta kvalita s tím zvukem nebo špatná. Takže když tak sorry za tento kratoučký záběr, no. Dám to nabit a pak se dotočí, když jste s touto kamerkou zbytek. No a jinak výsledek takového toho klasického obloženého talíře vypadá teda nějak tak. Tak. A tak. Takže asi nějak tak, takhle, no. Tak jak na Vánoce, tak i na Nový rok se u nás musí facebookovat. Jo, a obložený talíř tu je taky. Musí být. Takže asi nějak tak, no a prozatím nevím, co bych pro vás natočil, takže prozatím se asi s váma zatím rozloučím, až jak bude co natočit, tak vám to semka hodím. Takže tak a zatím se mějte. Takže lidi, mám pro vás trošku špatnou zprávu, ale už nějakou chvilku ležím, protože mě začal bolet spodní zub. A jakože nechce se mi vůbec nic teďka dělat. Takže vám když tak natočím už akorát pak závěr. Asi a hotovo. Uvidím, jestli bude ještě předtím něco chtít natáčet. Se mi chtít natáčet tak. A pokud jo, tak bych něco natočil, a jestli ne, tak ne. Protože ne. Není to zrovna příjemné, takže prozatím to nechám tak a když tak něco málo bych natočil ještě později za, pokud ne, tak uvidíte až závěr, což je přípitek. Takže zatím čus. Tak lidi, zbývá hodina a čtvrt, nebo ano, hodina a čtvrt do nového roku, takže pravděpodobně teď už žádné kousičky dělat nebudu. Asi, mám tu bordel na tom displeji, dobře, tak. Jena, sorry. Takže si jdu zapálit, mi neba jaká jsem. Fajdeme si zapálit. Mi neba jaká jsem startoval jen tak na zkoušku, protože jsem si tam něco dělal. Ale to už jsem natáčet nechtěl, protože stejně už byla i tma, takže takhle.
No takže vám už pak akurát natočím teda závěr. Takže se zatímějte a uvidíme se u připíjení na oslavu nového roku, prostě nějak tak. Takže přibytek. Ty kole, tu zpětlo minule, pojďme zatím udělat tlustou čáru v podobě singlu, který to jasně myslí. Poslouchejte ten text. Bude to hosty, žádný nevyslí. Pojďme se na ten minulý uplynulý rok prostě vykašlat. V podobě singlu, který natočili Skutry, a myslím, že ten to vystihuje úplně ze všeho nejvíc. Točím na YouTube. Počkej, a já mám který, že? Co to máš? Ano. Nedávej vůbec babku starou. Kaš? Ježíš, já ty jak nepopřál. Dino! Tam někdo posíláš. On mě nepopřál. Víš, je to to? Tak, otočíme a jenom drž. To bude... Babče tancuje! To bude, no tak začnu. Jo. To bude Bůh. Já vím, že to Bůh. Že to vidíš Bohu. Kdo to zpívá? Skútr. Připrav si. Babeta. Teničko, kdyby náhodou. To ne. Rok 2020 je za náma tlustá čára. A my vyročíme do nového roku 2020. Co spálilo tě to? No ale jak to bylý kvůl. Bude hrát a všechno, co uplynulý rok přinesí. Je hrát. Užívejte si jeden druhý. Ne, to se bude. Moje je to. Díkajte, které to nebo to.
koťavkách, hejte se. A samozřejmě důležitý je, aby jsme všichni byli zdraví. A pak samozřejmě nějaký ty penízky, nějaká ta korunka navíc. Takže začíná rok 2021 a teď začíná Mejdan. Už do toho nebudu moc mluvit, ale ještě nás tam čeká jedna. A to je speciální set, který právě... Hello, poprvé. Taky to je dětský šamp. Já všeho vysvále mi nezdravilo. A ty vole, já ti tady vidím, jak já to odešlal. Ani tady to odeslání nezdařilo, no předtím, že nás no, tak to tam budete mít čtyřikrát, pro mě je to jedno. Takže lidi, tady toto bylo všechno teda ze silvestrovského vlogu. Přípitek jsme si připili. Otčín, přítelkyně a mamčus. A to už si Feri poslím. Ta bude pak spát. No tak. Jdi do prdele. To je speciální bonus, jo? To je poprvé, co zadek na prdele. Mně to nejde přiblížit. Ne, opilé fakt nejsou ani z 0,1 promile. Sorry? Opilé nejsou ani 0,1% alkoholu, akorát jim tak trošku šibe prostě. No, jak už jsem říkal, tak skleničky a všechno je. Ale babča už asi v náladě, ne? No takže z hltu je trošku rapka, ale to je v pohodě, samozřejmě to berte s rezervou. No a to by bylo teda lidi všechno k tomu silvestrovskému vlogu. A ještě zvlášť, tak ještě jednou na závěr... Šťastný nový rok! A ještě teda jednou na závěr vám popřeju za všechny. Tak pěkný silvestr, šťastný nový rok, no a hlavně se držte. Takže to by bylo všechno, pokud se vám video líbilo, like, odběr, sledování, prostě všechno a podporu. Zvoneček a teda, takže se mějte a čus. Jde do prdele s tím.